se děje? Asi výpadek. Pojďme jdem trénovat. Tati, neumíš to nahodit? Měl jsem rozehranou hru. Ale neumím, já nejsem žádný ajťák. Co s tím internetem? Výpadek. A táta ho nechce nahodit? Počkej, ne, že nechci, já to neumím. No, ale já si nechci plácat data. A já už skoro žádný nemám. Co budeme dělat? No tak jdem každopádně trénovat. Skoč se oblíknout. Já si skočím pro mikinu a ty jdeš do školy, ne? Ty vole, spadnul svět.